zajímavého tohto videa. Dneska budeme reagovat na Bouchal znovu. A uvidíme, jak to dopadne. No, 59 nocech v lese a dneska budeme stavět tu největší základnu na světě. Co? Základnu, že vraj loku. Divno. To jak to uděláme? Jak jako Bouchale? No v téhle hře přidali do crafting table zdi a my je můžeme použít na ohraničení naší základny, koukněte se. Můžeme udělat stěnu, tady tuhle, tady z těch bodáků, okolo celé naší základny a nejlepší na tom je, že jich můžeme koupit nekonečno, stojí 12 dřeva, ale můžeme jich koupit klidně 1000, to bude mega cool. Tak dají 12 dřeva. Cože, tomu se přidat nedávno, ne Bouchala, to tady dřív nebylo. Jo, to je úplně nový rele, ale jako takhle se k nám tady ale nikdy nedostane. No tak to je pak pecka, už není třeba z těch kultistů. Hlavně bude muset být hodně dřeva. Právě, musí být fakt hodně dřeva, ale když se dáme tyhle ty obří stěny, potom tam můžeme dát klidně třeba ještě tyhle ty poličky, tak si myslím, že naše bejska bude úplně největší a nejepičtější, co jste kdy v životě viděli. Tak pojďte rychle těžit, No a víte, o čem jsem slyšel? Jako můj sen je mít ten level 5 crafting. Víte, o čem jsem slyšel, že tady je ledový biom, tak tam nechoďte, abyste nezmrzli při tom dřevo, já? Tam je jo, vidím, tady je ne, to je on. Já jsem slyšel, že v tom biomu můžete nachladnout, pokud nemáte nějaké oblečení. Takže teď je hlavní natěžit co nejvíc dřeva. Těžte dřevo. Musíme stejně rozšířit teď ještě oheň, ale já sem někam zasadím strom a potom můžeme znovu pokácet. Já těžím, ale potřebuji ještě trošku dřeva na ten oheň. Sázejte ty stromy blízko k našemu kempu, jo, ať nemusíme tolik běhat. Už je hotový, jo, a již máme 3, tak ještě půjdeme na 4, nebo? Já vidím to dítě. Ale abych udělal oheň na 4, ne, co vy na to? Já si myslím, že možná by se to hodilo, kdo ví, každopádně já posekám Ať nějak... máme větší mapu, víš co, kámo? Jako to by se asi hodilo, ale podle mě máš pravdu. Tak já nazbírám nějaký další věci a... Sakra, už jde noc. Blíží se noc, dávejte si bacha na jelena, ať nás nezabije, kdyby nás teď zabil, než postavíme tu mega velkou základnu. To by to bylo hrozně trapný. On to nezabíjí, ne? Zabij, já jsem že ten jel nás teďka bude chtít jakoby ještě víc zabít kvůli tomu, že víš, že děláme tu bejsku. Jo, to máš asi pravdu, Trospy, já se hned podívám. Jak to bude vůbec vypadat, tak sem naházíme dřevo a já můžu zkusit vyrobit první. Já kopím mapu, to se bude ještě hodit. Mapa já si nejvíc opevě styleze. No a pak bych kopil ještě něco, co je na ten čas, ty hodiny. Ne, to není tolik potřeba hodinku, my potřebujeme hlavně. No to teda je, sakra, to potřebujeme, ale vypřít crafting ještě. Klídek, horníku, uklidni se. My potřebujeme hlavně ty stěny a na ty stěny to není potřeba vylepšovat, ne? Nebo... Ahoj, jelene. Horník má pravdu, musí vylepšit crafting. Vidíte, neutocí. Já už jsem to vylepšil v klídku. O, super, za chvilku to budeme mít. Na levelu 2 jsem naházím dřevo, protože mě strašně moc zajímá, jak ty stěny vypadají, přes těch stěn budeme mít úplně celou naší základnu. Ty stěny budou podle mě úplně gigantický. Vemte si, že už na tom obrázku vypadají hrozně nebezpečně a navíc ty stěny mají na sobě bodáky, takže to jelen určitě nepřeleze. Právě, ty si vypadají, že jsou hrozně velký. A co vypadá kultisty, si napíchou o zadek. Já, ty se napíchnou, když má pravdu, to bude vtipný. Tak, já teď sklidím nějaký další věci. Jako škoda, že s náma nešla Venda a Mia, ale oni říkali, že prý kdyby pracovali, tak by si zlomili nechty. On je hrozně nedostupný. Aby si Vendička nezlomala nechtíček. Už to můžeš koupit, Bouchale. Už to můžeme poprvé koupit a uvidíme, jak to vypadá. Koukněte se, já to mám v ruce. Vidíte to, i než je to položený, nebo ne? Ne, my to nevidíme. To musí spalzit. OK, tak já vám to ukážu, jak to budeme dělat velký tu základnu. Já přemýšlím, kam bychom to dali. Jste věcí, budeme mít věcí oheň. Tady už to nejde. Nejdál, kam to dek jde, tak je... počkat, tady. Čum teda, tohle tady určitě nepřeleze. To je úplně obří, však to ani já nepřelezu pořádně. Jakoby my, když skočíme na tohle dřevo, co z toho roste, tak to dokážeme přeskočit, ale jele ne. A hlavně tady nejsou žádný mezery mezi tím, kterým by se mohl protáhnout. Když uděláte třeba bejsku ze stromu, tak tam jsou. No to mám spravdu, ty stromy jsou hodně zálostí, to je nám jednodušší. No tak to je skvělý, jestli takhle funguje. Ještě tlačí. To nič, že len ti poviem do bazénu. To je.
musíme pak najít tu trojkovou sakalu, to je důležitá. Jako jo, ta sekra by se mega hodila, ať můžeme kásat ty největší stromy. Hele, poslouchejte, já skočím mega rychle. Zachránit aspoň to první dítě, ne? Vytěžte a hledejte materiály, budeme možná potřebovat víc dřeva bude potřebovat fakt hodně. A tu sekeru by to chtělo. Já jsem na výplavě za sakalou Já jsem právě. to dětská hodně štěstí, protože potřebuješ hodně nějakou zbraň na něj. Já taky hledám teďka tu sekiru. Wow, kultista! Kultista, jsou tam vlci, pozor. Jeden kultista tam zbyl, na druhého se Hej, zabil. Horníku, buď ticho, jsi slabák. Já jsem je všechny úplně zabil, Rily, neuráží horníka, on je starší než ty. Co? Já tady mám nějaký věci, mám tady věci na jídlo, tak já to rychle odnesu a potom se tam vrátím. Myslíte si, že ta bejska bude jako fakt ta nejvíc epická bejska, co jsme kdy v životě udělali? No to si piš, bráško. Top 2 určitě, ale možná je jednička. Jako určitě bude nejlepší bouchale. Tak, já se tady najím a běžím zpátky pro to dítě. Já si myslím, že s tou bejskou budeme fakt úplně nezranitelní. Hele, máte někdo už tu lepší sekeru, ať můžeme kácet ty velký stromy, nebo nevíte, jak se dá získat? No, ta lepší sekera, to musíš chodit prostě a získat to nějakým způsobem. Hlavně podle jsem věci má popole víc vzadu, jsou vysoké věci. Kit má pravdu, musíme to ještě rozšířit trošku. Jo, Kyťaček má pravdu vždycky, protože po mně. OK, tak já běžím a za chvilku zachráním první dítě. Tak já otevírám čestku. A třeba v té čestce bude nějaká věc, co by se nám mohla hodit. To by bylo docela dobrý, kdyby tam byla třeba lepší sekera. Prosím, ať tam je. Fakt jí mám! Mám dobrou sekeru a ta není pořád dobrá na ty stromy, že? A jsem to good, tak už není moc lel. Není no, ale lepší než nic, bouchale. A tou se fakt nedá posekat dříví? To nejde tou dobrou. Na tě hlupáčku. Potřebuješ tu ještě lepší, takovou tu červenou. OK, chápu, Kyďáku. Tak já běžím zpátky do bejsky, jdu sem dát nějaký další maso. To trochu protočím. Teď chodíme hrozně daleko pro ty stromy, si všimněte, že chodíme prostě přes půlku mapy. Ne, dneska to točí kultisti, Trospy, tady je strom, pojď ho vzít. Ty slov jak dalostou, musíme sbírat ty tu lopu bych Kde udělal. bouchala, já to nevidím. Já jsem tady, podívej se na mapu, tady za tebou, tady skáču. Rozpěti. Seženu novou kůži, sorry, kamo. Neudáme tu lopu. Co jsme možná mohli Jo, to je dobrý, udělat. to by bylo dobrý udělat. Ta ropa se vyplatí. Já bych upgradeuju ten crafting band. OK, my jsme přišli o všechno dřevo. Tak a už nám chybí jenom jeden z těch kultistů, co padne, jsme připraveni na to udělat. O můj bože, mě skočil jelen. Kultisti, bacha, sterédy, jdou kultisti. Zápasím palívky, ale klidně zabiju jaký kultisty. Bouchala jsem koupil ještě jeden ty mříže, můžu sem položit. Jo, tak je sem hoď, Trospy. Nějaká ty není ale mezera mezi tím, jo? Jo, tak je dám takhle je dám. Super, dobrá práce. Kultisti, oni jdou z druhé strany, než máme stěny. O můj bože, pozor. Oni jdou z druhé strany, než máme stěny. Umři, jeden další je mrtvej. Kde je další? Tady vzadu. Kyde, ty to zabil, paráda. Tady jsou. Dobrý, máme poslední game a musím udělat ten tezit. Dobrý, já bych je spálil, spálíme to, potřebujeme hodně dřeva. Jako skvěle jsme je zabili. Kolik stojí ten těžič? Můžu vykraftit další poličku. Potřebujeme To stojí- akorát dřevo, bouchal, jinak máme to železo. To je dobrý, tak jdem pro dřevo. Ta polička je na nic, oni přesto můžou podle mě prostřelit. Co? Oni to můžou prostřelit do poličku. Nevím, bylo to divné. Jako dávalo by to smysl. Ty krásodík za polívky, Kiden, jsi to dobře vymyslel. Oni si nedají dát dvě poličky na sebe, tak to je na nic. No tak já tam nebudu dávat ty poličky, kde ale počkat, nemůžu dát na tu poličku tohle. Tady jsem te polívku, buď potřebujete, já jdu zase natezit nějaký jídla. Dobrý, já teďka dělám se dřevem, tady je strašně moc dřeva venku, úplně zadarmo. Já jsem před tu poličku dal tady tyhle ty věci, tak, tady tyhle ty, tady tenhle ten osnatý drát jsem dal před tu poličku, aby to nemohlo jakoby projít skrz tu poličku. Takže když budou chtít tady střílet, tak se zabodnou o ten osnatý drát, ještě můžu dát jeden sem, ne, sem už to nejde, no tak nic. Ale teď musíme se na další dřevo, aby jsme to mohli víc rozšířit. Počkejte, a teďka koupíme ten těžič té ropy, jo, boucha, to je lepší, už nám zbývá jenom pár dřeva, máme to, potom budeme rozšiřovat zase tu bejsku. OK, na těžič ropy nám chybí jenom 25 dřeva, počkej, už to budeme mít? Máš dost dřeva, Mám tam Trospy? dát, já mám 25 dřeva, mám tam hodit. Jo, dej to tam a máme to. Dobrý, tak počkejte, už jsem tady, už to tam, jdu to tam hodit. Tak já to můžu koupit a někam to sem hodím. Kam pak to chcete dát? No, dej to někam, Někde semka k tomu ohni, třeba semka někam. Dej to je jedno, úplně kam to dáš. Tak já to dám sem, ať to nepřekáží. Bum. Už nám to těží a teď jdeme těžit dřevo. Trošku nějak rychle tohle všechno posekám. Bum, máme strašně moc dříví. Jdu to sbírat.
Já to úplně stejně. Tak, ale to můžu rovnou všechno zasadit a ty Můžeme to si nech... poděkovat za tu sekeru, tlusto prde. Jako jo, Horníku, mě se fakt hodila, moc děkuju. A teď to dřevo nech to jenom rozmlet a díky tomu budeme moct dělat strašně moc těch stěn a budeme mít tu největší bejsku, co kdy byla v životě postavená. A taky dřevo, máme 62 dřeva, ty krása. No, kde jsi vzala zase za zpátek, mám nějaký maso na polívky. 62, tak to já koupím několik těch stěn, já jich koupím takhle, přikoupím a jdu to rozšířit. Ty taky máš nějaký další trospy? To daju. Já mám 2 boucha, tak já dám takhle sem, počkej, aby to nebyla mezera, jo, takže semka. No to já dokola hlavně, jo, dávejte to dokola. Já to budu rozšířit z druhé strany a potkáme se. Tak, já mám 2 jenom. Jednu sem dám. Když tam je mezera, tak je to na nic před tou mezerou. By oni mohli prolézt a to fakt nechceme. Teď vezmu tohle a jak pak to mám dát? Můj bože, potřebuji někoho s pytlem, já už mám místo. Pojďte sem rychle někdo. A mám jít, povkat. Tady, kdy, tady. Tam je hodně dřeva. Ale dívej, už to bude. Počkej, už na tom taky makám trospy. Tady máte někdo tu věc, kterou můžeme rozbít ty poličky? Jako při nejhorším dáme kolem té poličky, ale to by bylo celkem blbý. To vzal koupit u té kovadliny. Jo, musíme k té kovadlině, to je kousek odsud. Počkat, možná vím jak na to. Tu poličku dám, jakoby trospy doneseš dřevo, když tak jestli tam nějaký další je. Nice, Kýďo, dobrá práce. Já jsem nějaký zděla. Tady je nějaký dřevo už. Já tu poličku dám takhle, když ji dám takhle, tak to bude v pohodě, jakoby bude tam ta polička, ale je to zastavěný v tom. Ne, potřebujeme dřevo. Proč zase prší, co to je? Jako my ani nebudeme potřebovat to dřevo, když to tak vezmete, pokud budeme mít hotovou tu bejskou, už nám chybí jenom kousek, tak ani nepotřebujeme, aby nám hořel oheň. Tak máme 54 dřeva, to je rozdělat. Tak, Bouchal, 54? Uděláš to ty a to udělá Bouchal. Tak já postavím další, doneste rychle dřevo, možná ani nemusíme ten oheň udržet, vše budeme mít hotovou. Naší základu, ale nevím, uvidíme, jestli to stihneme. No tak to chci vidět, bouchal, jsem zvědavý. To nestíháme. Pojď, dělej. Ty máš nějaký trospy nebo ne? Jednu jsem tam dala, další nemám, já rychle pokásím další stromy. To musíme to stihnout. Rychle, Trospy, pojď ke mně, pojď to tady zebrat, rychle se mnou. Tak, jednu dám sem. Už jdu. Já jsem tady za tebou, když tak. Potom dám jednu sem. Plus jednu polívek. No, kde dobrá práce. Máme teďka polívky do konce života. To vypadá docela dobře, ta naše bejska vypadá fakt dobře, Počkej. koukejte se. Počkat, nedávejte tam teď, ono to vyjde podle mě, já mám další. Nice, mám ten strom, tak. Dej to tam, Bouchale. 3, 2. Počkat, já mám trospy, nebo podíváme se, si nebude potřeba spíš do nějaké Jedna. mezery dát, ty co máš ty. Dobrý, mám dřevo, dobrý, jsem tady. Wow. Semka dám, Bouchal, semka dám takhle. Dřevo! O, super! Co se tady dělá, ten jelen? Co tady? O můj bože, on se spanu uprostřed tady. Jak se sem dostal? Počkejte, tady byla někde díra, nebo jak se dostal dovnitř? A teď tím, že není ten oheň, já si Pomoc, dopad Jelen. oheň, nemáte někde něco? Musím ho vylákat ven. Počkat, teď pojďte dovnitř, on se už nedostane ven, trospy přeskočte dovnitř. Skáču, jsem vevnitř. On tam na to vylezl, co to je? What? Tady jsou i vlci. Jakže to jelen Oni vylezl? jsou vlci. My potřebujeme dřevo. No tak tohle se mi tam... uprostřed toho, kvůli tomu se tady není to. Ale to mi přeskočit kyďáku podle mě. Dej tak oblikám. Ono furt prší, pane bože, to dřevo je k ničemu. Dej tak neblikám. Ne, mě samý, trošku ty jsi umřel. Já se nemohl tu tak dostat. Jako bychom udělali to úplně největší, základnou, v 99 nocích, ale já nechápu, jak je možné, že se ten jelen dostane dovnitř. Možná musíme přidat ještě další řadu toho obrnění, co říkáte? Hlavně musí vzít oheň, aby tady nemohli se spavnovat ty věci. Abych to nějaký dvoupatrový, jak jdem na to. Jo, můžeme to udělat třeba dvoupatrový, takže lidi vyklikněte na tlačítko like a pusťte si další věci. Dobrý, jak se vám toto video páčilo, nezapomeňte like, odběr a mě a Riley.cz Savuara L a I Riley.cz a má tam R, tak ho odoberajte môjmu kamošovi, tak adios!